Čus, vítám vás tady u dalšího videa. Dneska tady máme Adversary Outlast Trick or Treat. Dneska tady máme Slashera. To jsou A takový jo. barovníci. Přesně tak. Jsem tady zase s Tomíkem a s Mefínkem. A ahoj. Tomášem v partě, který hraje Formule. Čau čau. Takový pedohovník. A jo hoši. A aby to bylo víc scary. Já si hodím first person. Kámo, já vidím, jak debil. A můžeme jít na to. Dobrý. Co chceš? Kámo, tady hodně vidí. Ne, nemůžeš. Kámo, ty zborovou za rohem, WTF. Jo, tak to se furt spawnoval gamer, myslím. Jo. Hezky to míku. Dane, kde seš? Já se tě bojím. Kámo, já už mám husí kůži. Já zavřu to, hej, a kámo, v okno. Ten na ventilačku mě strašná zima, ale nepočkej, kdyby se našel, tak mě nezabíjej. Zabího. Dane, a ty vidíš úplně černě, nebo trošku vidíš? Já vidím, kámo, mega dobře třeba. Já vidím úplně... Oh. Já jsem taky viděl, no. Takže vidím trošku hůř. Au, já jsem bylo hodně rychlý. Kámo, a ty jsi jedla na jeden, kámo. No, mám si teď si naši do hlavy, nebo do hlavy. Ten si shotgun osi dal. Kámo, tady třeba vidíš, to nemusíš použít baterku, kámo, když tady vidíš. Nic se. Je u mě. Kde seš Memphi? Já jsem se spawnul. Co kolik chceš ještě? Ty vole, kam jsi ti dala tou baterkou? I Memphi, ty jsi mě tam viděl nebo ne? Co? No já tě viděl, no. Já jsem o to nějakém fany, že jo, čekal jsem až půjdeš, abych tě mohl toho kámo, čem skernout. Ty jsi mě viděl? Ne. Kam ale to má velkou šanci. Ne. Fuj, kámo, to je hnusný. Ne. Zakřiplený, ano, správně to tak. Ano. Kam asi byl... Kamero, jedu semky tam, kde jsou takový ty krabi... Kámo, mě prosila uličku u mě, kámo. Nesmím udělat ani kolka jsem mrtvej, ty vole. Co si děláš, pane? No, buď tady. Jojo. Ne. No. Jo. Yes. Ka tady mě uvidí, zda. Já jsem si říkal ne, že... Tady... Někde seš, ne, kámo, protože tam byl nějaký ťápoty, ne, slyšet. Kámo, on tady byl nějaký stroj a on to tam mixovalo nějaký prase. On je úplně na konci zakampený. Ty vole, proč to říkám, jsem kokos? Alien. No, jasný. Tak můžeš nevěřit, jo, nebo ne. Jo, tak jo. To ne. 3-2 na teď. Ne. Ty vole, kámo, to je strašně malá mapa, kámo. Jo, no. Já ne, prosím tě. Tady nějaká za rohem. Pojď. No kam. Počkejte hoši, počkejte, prosím. Pojď, Nefi, na neboju jedna. Ještě. No, Nefi, neboju tě. Ještě, tam chci jít. Tak chci dívat. Zdrá. Nezdrhej. Zdrhal. Tome, pojď, tady na tebe počkám. Já ti nevěřím. Ne, počkám tady na tebe, dáme ten fight, až mám ubráno. Ne, jde. Dane. Tome, já až mám ubráno, pojď. Tak protože utíkal jsi. Ok, tak ne, no, tak já jdu. Au, tak nic, no. Je strašný nápad. Kamo, hej, ale jsi, hej, kamo, prostě tak to?
Kamo, jasně, ty vole, to prostě nejde. Pítičaj. U nás tak opičaj, zprávla jsem. Kamo, já nechci být, já se strašně poseru. Kamo, tady je taky alarm ještě k tomu. Když jaký to bude vision. Ale vision, to je v pohodě. Kamo, nehoš, já prostě na jednom místě, já to nebudu dělat. Oh, ne. No, tak to ne. Man, I want to shut your fucking ass. Hey, I wanna talk to you, bitches. Ty jsi to taky střeli, hoši? Jo. Určitě ne. Zase můžu pojít někdo zezadu. Tady byly opice. A proto to říkal vůbec. A už tady nejsou. Jo, takže ty jsi tam. Ne, já jsem neměl říkat. Co to bylo? Tady někdo otevřel dveře. Prosím, zabijte mě, nic dělat, nechci být slasher. Já se nechám zabít. Ne, kámo. A teď jsem jako kde? Kde jsem, ty vole? Já nevím, kam mám jít. Kam já furt ne, já furt svítím, nevím jak vy. Takže tam mě nebudete nikde. Takže půjdu zkusit jít třeba semky. To jo, máš minutu 15 sekund. Vím, to se snažím, já se jenom strašně bojím. Ho. Tome. Ne. No si pro tebe. Otoď se. To jsi se lekl. Bylo tam něco? Ne, byl to nějaký dveře. Co jsem to byl já? Ne, jsi nic neviděl. Tome, 25 sekund. Ne, já půjdu kempit. Nevím, kde jsem. Jsem se lek, jsem si říkal, že se prostě rozsvítilo a ten mef je tam úplně kamo. Dan, ty svítil. Já jsem kolem toho prošel. Víš ze sebe, Dana. Cože? Víš po zpátku. Další. Tak pojď, Tome. Já se tě nebojím. Podle mě. Třeba za tebou přijde. Já tady čekám na tebe. A co je to survival? Ne, já čekám. Slasher. Dana, tam jak míříš, tak tam je slepá. Kde jsem? Dobrý den, díky, díky, já teďka nepůjdu slasher, díky moc. Já jsem tady, kde mě ten zabil. Co to je? To tady flashluje. Mephi, kde seš? Tady flashuješ. Mephi, svič, kde seš? Tady vidím tě, tady. Zar. Pojď sem, kde seš?
No, pojď. No, tu. Pojď tady. Okej, okay, Katarina to najde. To jsem myslím, že já jsem šel špatně. Ne. Co jsi tady? Dobrý. Jo. Počkej, musíme poslouchat ovladač, jo? I pojď se ho na stůl. Ne, ne. Posouváš. Hej, vypni co dělej! Jdu na druhou stranu, jo, jakoby. Tý. Tento noc. Se povím, kam já mám strašnou husí kůži. Hmm. Vlastně ani moc ne, protože nesím slasher, kámo. Beno, kde seš ty, vole? Vybere vám to, nebo ne? Ne. Já mám vyplý vybrat, co? Já ne. Kámo, furt nic, ty vole. Jakkoliv vydržíš. Pojď na fi! Struhej! Kamera, já jsem tam vysypal celý zásobník. Tak jdem na to, kámo. Tak Mefi, stejný místo. No. Jo, jsi tady. Pojď, dělej. Na stejný místo. Jasně, takže jde to úplně někam jinam. Ne. I'm back. Oh. Vybral se dobrý místo. Ale já moc tomu nevěřím. Jsi tady? Jo. Nespí. Okej, okay, tak tady zůstanem. Kam já to položím prostě, tam je teda neslyšel. Co? Kámo, tam prostě má terma. Kámo, počkej, poslouchej. Já jsem prostě šel. A pořád jsem šel a teďka jsem najednou slyšel nějaký kroky, ne? Tak jsem se zastavil a slyšel jsem to znova a už jsem viděl, že tady někde jste. Ne, Mefej, musím nějakou jinou strategii, jo? Takže, půjdeme jako furt u sebe, ale... Ne, každý bude někde jinde. Tak teda čus. Někdy příště. Za měsíc? Ukážu vám. Třeba. No, nevím. Tak zdar. V Třebíči, jo? Jo. Zítra. Asi tudy. Ty si vidíš doma? Ne. Kam u mě byly tak nohy, ale byly už jsem v pohodě. Kolik chceš? Yes. Kolik jsi chtěl? Hej, ale jak to děláš, ty strašně moc vydržíš? Nevím. Tak.
Ještě Magora. Jdi do prdá. Let's go. Kau, to bylo tak napínavý. Já jsem dva hity brokovnicí, kámo. Yes. To bylo tak napínavý, kámo. A já prostě dva, kámo, hity. Bylo, pokud ten dejte like, pokud se vám nelíbilo, tak taky dejte like, mějte se hezky a čus. Čau. Čus.